Ještě, že tak příjemný vzduch, ty vole. Krásně, teplou. Když pohlo to až na úžasných minus 5. Aha, tak teď jsem úplně jinde? Ne. Jo, takže vlevo. Tak jdem. Ježko, skanka. Málem jste měli dečku s tím jen přinesu. Jo. Jaký dneska cíl jezdit kardio? To znamená na tohle se vysrat. Mě to jde trochu ubrudit, ale jako kdybych to chtěl úplně zámknout, tak to už to nedám. Tak jo, když se zeptáš jakýhokoliv zkušeného bikera, tak ti řekne, že v zimě se prostě jezdí hobby. Je konec ledna, takže pro mě už je trošičku pozdě, aby se něco najezdil, ale prostě musím najezdit aspoň něco. Protože přímě tady to kardio ti určuje to, jestli po rezetě ještě budeš mít nějakou sílu na to, aby si jel další, anebo jestli už budeš tak vyplivlej, že budeš mít chuť to akorát vzdát. Nebo ti prostě dojde šťáva a někde se rozvěsíš. Hodně zkušený bajkeři, aspoň se kterýma jsem měl já možnost si povídat, mi všichni řekli, že se v zimě jezdí na hodiny. Jo, to znamená, já se úplně můžu vykašlat na nějaký kilometry, budu jezdit třeba 2-2,5 hodiny. A pokud to teda zvládnu, to se ještě uvidí. V tepové frekvenci, řekněme třeba od nějakých 140 do 160, to už by pro mě měla být nějaká hraniční hodnota, kdy už mi jako začne docházet šťáva. Ta tepovka samozřejmě bude i klesat dolů, protože to jako nedáš úplně v kuse a máš jako že občas jdeš z kopce, občas jdeš do kopce. A hlavně teda jako dneska je venku fakt Sibiř, jo, ráno bylo minus 15, teď to vystoupalo o něco vejš, takže je čas teda to vyzkoušet. No každopádně vzhledem ke všem těm okolnostem, tak předtím než vyjedeš ven, tak je důležitý si zkontrolovat, že máš všechno, co potřebuješ. Protože nechceš zůstat vyset někde jako v tom mrazu, nebo vést kolo někde 10 km, jako když na to ani nejsi oblečený. Dneska by bylo asi mnohem lepší si vzít hardtaila, prostě když chceš najít nějaký kilometry, tak je lepší, když ti to víc ubíhá, najdeš na tom víc, je to menší námaha. Ale vzhledem k tomu, že je tam počasí spíš na běžky, je tam sníh a led, tak mi nezbývá nic jiného, než si vzít fula, na kterým se nešlape tak dobře a pokud se někde dostanu na asfalt, tak to bude hrozný, ale jsou tam dobrý gumy, nemám tam teda úplně dobrou hasku. Mám tam kombinaci 11-kový kazety, 12-kový hasky, nic moc to nefunguje, ale ty gumy, ty prostě rozhodujou, no. No a sebou s brašnou, kterou hrozně často meju, tyčinku, pumpičku, šukačku malou, pumpu na vidli, multiklíč, knoty jsou důležitý, pití, který cestou zmrzne a pak samozřejmě prachy na pivo, vlastně dneska jedu trénovat, takže žádný pivo nebude. Před odezdem se nezapomeň podívat, jak si vypadáš, ale nepřibližuj se k dětem, trochu je takhle děsíš. Výhodou toho, když máš pula, je, že ten trénink nebude nuda. Můžeš to poslat skoro kam chceš a přitom pořád trénuješ. Právě jsem vyjel. Rozdíl tady v té výšce v tom, že
Nepřijedu nahoru na nějaký kopec a nezakecám se tam na půl hodiny s kámošema a nedáme u toho dvě pivka a nebudeme se hádat o tom, jestli je lepší Rockshox nebo Fox. Prostě tam vyjedu a pojedu zase dolů. A takhle pořád okola. Jako na to fakt nejsem zvyklý. Nebože mluvit ani. Trýník, ty vole. Samý dvojáky. Ale jdu jak svině. Jo, prosím tě, nebyl jsi dneska na trati? Ne, dobře. Tak já doufám, že tam nebude nějaký led. Jo. Jo. Jedinej trailík při cestě. Hlavně se na něm nedoseká. Máme pomalu, tady jsme skoro nekožínky, naštěstí. A to myslím, že to kouřilo hodně mít. Tak máme držka hned. Další dva jak uvedu. Zatáčka bez sklopení. Jedna kopka, druhá kopka. Třetí kopka a to taky dělám dost. A to je smích, no. A tenhle nový taky nemám rychlost. Vždyť to hází. Tak je to kardio, nebudem to hrotit. Drobí pici asi budou v pohodě. Ráno, nejtěžší skok pro mě. Dneska určitě vynechám. To je velká klubka. Ale tady by možná i něco šlo. Nebude to klubca. Zadní kolo. Bude seru na to. Jako šlo by to, no. Ale stačí hrozně málo a ležíš. Jaký je dneska cíl? Jezdit kardio. To znamená, na tohle se vysrat. Pohoda, žádný sraz. Není se čeho bát. Na videu to nevypadá. Si to budu představovat, že to vidím jako ve videu. Skalka nahoru, sráz dolů, kde se nezastavíš. A musím zůstat sedět, jinak mi to bude klouzat. A už nesedím. No, na videu to není vidět. Ale podle mě, kdyby si padal dolů, tak když jako spadneš do té vody, tak už jsi bezvědomý, tak ti to tolik nevadí. Koukat na plot, nekoukat na plot. Koukat na strom. Přežil. Ještě jsem si tady měnil ten představec. Jako nechtěl bych to šlapat s tím krátkým. Takový blbej rozdíl, co? Člověk si řekne 40 versus 50 mm. Žádný rozdíl. Tyvá v tom, jak se jako na tom jde do kopce, to je hrozný rozdíl. Je to méně obratný, musíš s tím trošku víc pracovat. Ale je to něco, na co si zvykneš. A vůbec to nevnímáš, ale to, že se na tom stoupá o hodně líp, to popravdě vnímám pořád. Jeden zábavný se šup. Vůbec nevím, jak to bude vypadat teď zimě. Takže radši rychleji ještě se, ne? Co? No, radši ne, rychleji. Ještě to jde trochu ubrzdit, ale jako kdybych to chtěl úplně zahamstnout, tak už to nedám. Málem jste měli držku s přímým přenosem. Jo. Tak třeba příště.
kardio, všechno pod kontrolou, žádný píčoviny, jako vždycky. Jako už to cítím. Už. Tady ten kopec je takový o ničem, ale už jako už mě dohání to je krásný kancelářská krysa. A kam teď? Vlevo nebo vpravo? A nevím. No tak můžu trénovat stání. Jako jeden ze stromů. No ale tak vlevo asi. A oni asi vedou do stejného místa. Akorát já jsem si právě vybral tu mnohem těžší, delší a příšernější variantu. Třeba jsem zpátky u těch hajdy. Ne, do píči. Tak jo, tak já se podívám do mapy. To je marný, to je jiná hajda. OK, takže rovně. Pak doleva. Takže jsem to vlastně, jo, jsem to vlastně objel. Tudy až sem. Takže vlastně dopust mi dobře, akorát jsem vůbec tu nechtěl jet. A chtěl jsem to rovnou tady střihnout, protože nemám čas. Skvěl. A golden. Aha, tak teď jsem úplně jinde. Ne. Jo, takže vlevo, vpravo a jsem tam asi plus minus. No, tady potom můžu si jet dolů. Ne. Tyhle, já jsem se úplně ztratil. Zatáčka dole. Tady je lepší trochu. Tak teď vlevo, další nudnější, anebo rovně, trošku těžší a méně nudnou. Času moc nemám. Je to vlastně to kardio, na to jsem úplně zapomněl. Takže spíš do kopce. Teda, že bys nechtěl, ale ještě. Tak kamaráde, máš to za sebou. 2,5 hodiny v sedle, seš totálně propocený, nemáš ani sílu jít po schodech. Ale tady v tom zrcadle zjistíš, že se máš o něco víc rád. A o tom to je.